Dneska si zase řekneme o dalších strašidelných příbězích a přitom si zahrajeme tady Shakes and Fidget. Děkuju Shakes and Fidget za sponzorování dnešního videa. Pojďme rovnou na to, jo. Takže ze začátku samozřejmě, dáma pánové, pozor. Máme tady v Shakesovi pár zajímavých věcí, jo. Dám tady nějaký arény, protože přece jenom, hele, kolikátou máme pozici? 840. Minule jsem měl asi 600. Ajajaj. Trošičku je tam pohoršení, no. Já se tady podívám. Za 51 minut začíná Hello Waiter, takže kdo by chtěl, použijte následující dva dny tenhle ten kód, který tady vidíte. Ale jak říkám, jo, než se pustíme do prvního příběhu, tak tady mám pár povinností, které si musím splnit. Získání surovin pomocí napadání pevnosti ostatních lidí. Tak ukáž. Podíváme se, ajajajaj, ten je moc těžký. Ale co třeba, kámo, oni všichni mají úplně hrozný staty, jo. Každý dropuje hrozně málo kamení. Jo, jde to docela, no. Jde to jako, není to žádný extrém, ale něco si tady nalutíme. Takže co, těšíte se? Prvním příběh, kterým vlastně začneme, takovej jakoby ještě polopříběh, protože jsem si vzpomněl ze svého života na jednu fakt jako kuriozitu. Věc s takovou menší elektronickou hračkou. Počkejte, já to tady ještě musím dolutit celý, aby bude tady něco pořádného za ty suroviny. Ale vypadá to, že dneska nic zajímavého nepochytáme. Kaš, no, jako dobrý tady, dejme tomu. Ale, začneme, jo. Odehrávalo se to celý na škole v přírodě. Na školu v přírodě jsem si vzal takovou, já nevím, jak bych to řekl, takovou hrací plastovou krabičku, bylo to jak z nějakého časopisu, já už si nepamatuju přesně, odkud to bylo, jo. Ale byla to takový ten Game Boy ala, takový fejkovej hodně, ale chápeme se. No a tahle ta věc se samozřejmě musela zapnout a pak dělala takovou znělku, než jste mohli hrát takový tududu, no. Já to pak nedokážu napodobit. A vždycky to zaznělo, jenom pokud jste jí zapli tu věc. Tím, že jsem to měl už delší dobu, tak jsem nikdy neměl problém s tím, že by se to třeba zaplo samo od sebe. Přesuňme se na takovou, představte si krásnou školu v přírodě, jo. Tmavý pokoj, protože samozřejmě byla noc. A ve 3 nebo ve 2 hodině ráno, prostě v noci, mě zbudil zvuk a já říkám, co to je? Z začátku jste rozespalí, tak si to neuvědomíte. No a jo, byl to ten Game Boy nebo Gamepad, nevím, jak bych tomu říkal. Tahle ta věc sama od sebe začala hrát, tak říkám, hele, jako OK, no, dobrý, tak nic zvláštního, tak prostě nějak to blbne. Hele, mimochodem, tady musíme obětovat tyhle ty věci a počkáme si, než nám to tady trošku nabide. No, jenže jsme vyndali baterky, byly tam takový ty kulatý. A dáma pánové, stala se fakt divná věc a cca, nevím, 20 minut po tom, co jsme to vyndali, tak jsme nemohli usnout s kámošem, co jsme byli na pokoji. A stalo se to, že to začalo hrát znova. Ten moment, já nevím, jestli moje dětská hlava ještě neznala třeba horory nebo tak, ale v ten moment jsem si říkal, kam, co se to prostě jako děje. Zahrálo to jednou, zaplo se to znova a pak už nikdy znova, což i tak je trošku divný na to, že tam neměla být baterka. Když mluvíme o duších, máme tady, podívejte, otevřený podsvětí. To jste podle mě minule ani ještě neměli možnost vidět, pokud se tak nepletu. A můžeme si vylepšit naší mučírnu. Hele, já bych to zatím nechal, tohle to si vylepšíme. Jo, necháme to vylepšovat. Nazbíráme tady goldy. Takže to byl takový předpříběh. Další příběh, takovej, řekl bych, paranormální, malinko, možná ani ne paranormální pro někoho, ale pro někoho, kdo věří v duchy, tak je to přece jenom trošku zvláštní. A je to teda příběh, který mi říkal můj táta. Jo, protože jsem potřeba nějaký zásoby, rozumíte? Tenhle ten příběh je o tom. Jeden jeho známý měl manželku. Jo, normálně manželku, byli spolu asi šťastný, to nevím, neznal jsem je, takže nedokážu říct. Ale ta manželka byla prostě nějakým způsobem nemocná, jo. Myslím si, že měla rakovinu. Samozřejmě bojovala s ní nějakou dobu. Tenhle ten manžel se na ní nevykašlal, normálně s ní žil, což je hezký a mělo by to tak být. Ale stala se tady jedna divná věc, mimochodem zatím si tady dláždíme trošku podzemko. Čekejte, já ještě než budu pokračovat ve svém příběhu, tak vám tady se snažím ukázat, jak zdolám podzemko, dáme na to ještě 10 hub. Tak pojď, 1, 2, 3, ne, 4, kámo, a padneš, 8, 9, 10, ne, tak ještě 10, jo. Tak pojďme, zkusíme to rychle projet, jestli ho dokážeme porazit, ne. Ale počkáme, až bude ten Hello Waiter, přece jenom. A tahle ta manželka samozřejmě v dalším stádiu té nemoci už ležela v nemocnici, v hospicu nějakým. Čekala tak prostě, bohužel to říct, jako samozřejmě jako trošku na smrt, že jo, protože když jste v hospicu, tak přece jenom není to úplně ideální. A level 266, jak tak čekala, tak samozřejmě chlap chodil normálně do práce a jede si tak tady u nás na Litoměřicku takovou
klikatou cestou, prostě jede tím autem, měl normální auto, najednou v protisměru se proti němu vyřítila extrémní dodávka, on to musel strhnout trošku do lesa. Naštěstí se nic nestalo, protože kdyby to nestrhnul, srazí ho dodávka a osobák versus dodávka, dokážete si asi říct, jak by to mohlo dopadnout. No, teď si říkáte, OK, teď atlete, to se prostě stává takovýhle věci, což se jako stává samozřejmě bouračky. Nebylo by to ale divný v ten moment, kdyby manželka půl hodiny předtím v té nemocnici neumřela. A říká se, nevím, jestli jste to slyšeli, ale říká se, když někdo umírá, tak jakoby, když má někoho rád, tak si snaží vzít tu druhou polovičku s sebou. To jsem slyšel tohle. Což tenhle ten moment je docela creepy, jo. Vemte si, že třeba 2 roky neměl nehodu a zrovna ten den, ten moment, kdy prostě ta manželka umřela, tak půl hodiny třeba potom se stalo tohleto. No, nepřijde vám to divný? Jako, trošku mi to upřímně divný přijde, jo, co si budem povídat. Tohle byl příběh, který ještě jako není vlastně tak divnej, že jo, ale přece jenom tohleto se furt může stát, schoda náhod, chápu. Takový temný završení, ale ještě předtím, než se ho dáme, tak počkejte, já se tady snažím zlepšit tu arénu. Takhle, zkusíme to tady malinko vylepšit, protože přece jenom podívejte se, jo. Každá runa vám se dává 5% příjmu z arény a samozřejmě, když jich tady máte 1,7 bilionu, tak už to jde trošku líp. A já tady nastavím, tak výborně, hodíme tam takhle. Máme 2,77 trilionu, když to vytěžíme. Tak pojďme, tady nahodíme taky 200 pád, jo. Tak 200 pade, krásně. Nebudeme s tím vůbec šetřit, tak tady dáme další. Šup, yes, pojď, kotli to tam, tak dáme ještě tady, krásně, taky 500, ok, arénu máme teda trošku vylepšenou, podíváme se ještě do čaro obchodu, jestli tady náhodou nemáme nějaký hezký věci, ukažte, hele, asi ne, já si spíš ty elíky budu šetřit, houby si spíš budu šetřit na elevator, jo, takže nechci úplně nějak extra do toho zapředávat teď. Dobře, teď si pojďme dát příběh, který spíš než jakoby nějak extrémně creepy, je fakt jako nechutné. A je to příběh mojí kamarádky, která dělala brigádnici na táboře. Typická brigádnice a byl to tábor, kde jsou takový ty chaty dřevěný, jo? No, jo, na tom zatím všechno v pohodě, jo, dětský tábor, nic extra. Až na jeden den, kdy se tam začala řešit dost velká jako kauza, dejme tomu. A to byla kauza, že všichni brigádníci měli vlastně svůj tady ten stan, že jo, kde byly třeba 4, dejme tomu. Nevím přesně, kolik jich tam bylo, ale byly tam třeba, dejme tomu, 4 a byla to dvoupatrová ta chata. Dole to bylo větší, nahoře menší. No a samozřejmě přes den máte nějaký program, že jo, takže všichni brigádníci byli pryč, ale týhletý brigádníci zrovna bylo ten den hrozně špatně. Takže z začátku hlídala děti a potom se stalo to, že samozřejmě večer byla táborová hra a tím pádem ona, jako místo toho, aby tam šla samozřejmě na tu táborovou hru, tak si představte takový jako to, už setmí se, takže dejme tomu třeba 8 hodin večer, byla táborová hra, ale ona místo toho, aby se zúčastnila, tak samozřejmě si šla lehnout, protože jí bylo špatně, pokopitelně. Asi to nebyl nějaký vydělecký tábor, takže jste si tam mohli normálně lehnout, když vám bylo špatně. Tím to všechno začíná, dáma pánové, protože vešla takhle v tom přítmí, v těch 8 hodin v létě samozřejmě, takže nebyla úplně tma, tak vešla do té chaty a najednou vidí prostě, že někdo spí v posteli vedle ní, což jako není nic vlastně divného, že jo, protože prostě tam měla svoje spolužáky, měla tam ty spolubrigádníky a jako neměla informace, že třeba ten brigádník, já nevím, třeba mu taky bylo špatně, tím pádem ho nebudila, jo, neříkala mu vůbec nic a slyšela jenom, jak spí, byl samozřejmě přikrytej. No ale to všechno se završilo tím, že teda šla spát, to divný, dáma pánové, teď přijde, nebo to nechutný právě teď přijde a to je to, že šla se teda lehnout, probudili se třeba kolem 10. večer, přišli ty brigádníci, že jo, a ona se ptala, jakože, že taky spal, že mu asi taky, jestli mu je špatně, nebo jestli mu nic není. No ale on řekl, ten, co tam má normálně tu postel, řekl, hele, ale já jsem jako nespal. Já jsem měl tu táborovou hru. No a dáma pánové, zjistilo se to, že jak se nechávaly ty chatky otevřený. Byl to soukromý areál někde v lese a tím pádem někdo, kdo, já nevím, procházel, si prostě šel lehnout do té postele a spal tam někdo cizí, jo. Takže Bůh ví, kdyby ona na něj promluvila, tak třeba, já nevím, jestli bude opilej, agresivní, nikdy nevíte. A tím pádem ona prostě x hodin tam byla s někým, koho neznala, kdo byl cizí a byl to nejspíš nějaký dospělý člověk normálně. A potom se to malinko vyšetřovalo, jo, zavolali se tam policajti, samozřejmě ty nic nezjistili,
a nechalo se to bejt, ale dávejte si pozor a zamykejte si svoje chatky, protože nikdy nevíte, kdo může bejt přímo v posteli vedle vás na táboře a radši bych to jako možná kontroloval. A nebo minimálně choďte do chatky ve více ledech, až budete dělat brigádníky. No ale dáme pánové, my jsme tady v Shakeovi udělali dneska všechno, co je možný. Doufám, že se vám dnešní video líbil, pokud ano, rozhodně tady zanechte like, mějte se krásně a čau.